Takže čau, já vás zdravím u nového videa z Ofiku. Ty vole, někdo mi tady zabil vůvku, jo, to se mi nelíbí. OK, co bych tak řekl, hej. Událo se toho strašně moc, můžete už vidět, že jsem 63, vznešený. A ne, tyhle, už vidím ty otázky zase, hej, kolik jsi do toho vrazil? Ne, ta šerpa není moje, já nemám šerpu. Ne, to šupko taky není moje. Ne, ten hranatý lvíšky taky není můj. V podstatě i ty ebenky, ani to náhrdlo není moje. Já mám, jako, mám už upřímně trochu lepší věci oproti dřívějším videím. Mám už jako bodky, mám třeba 1500 ZB, náhrdelník ten ještě nemám, mám náramek, úplně luxusní, ten jsem koupil full item a pak jsem akorát jenom 3 točky do něho hodil. Jinak mám furt lva plus 4 a full item, já čekám až na BSko, až udělám 66, tak potom se budu starat o BSko a až to si třeba itemovat, protože přijde mi zbytečné jako nějak itemovat třeba šupku nebo to, jako to prostě nějak přetrpím, že já s tím brněním od toho menšího levelu. No jinak ebenky mám plus 7, už jsem je strašně hodněkrát rupl na plus 9, no teda hodněkrát, dvakrát jsem je rupl na plus 9, ale jo, je to docela dost, když ty mušle stojí tak 300 tisíc, že jo, a to do hejty, tady typek se chce asi fajtit jako trochu. Nebo ne? To jestli chceš, já to jako klidně. No. Bohužel teďka. Vezmu si tyhle toho lva. Tyhle, kde mám ještě místo? Na jaké buvce mám tyhle místo? Já mám prostě všude už plno. To je v prdeli. A tak to je ta zbraň. Ta je tak, Diablo 20, ale stejně to prodám obchodnice. Mě to tak vždycky mrzí, když dropnu nějakou zbraň, nebo něco, kde jsou 3 bonusy. A já stejně vím, že to prodám u obchodnice, protože nikdo to nekoupí, tyjo. To jako upřímně, ty zbraně od těch levelů, co 10 levelů, trošku tady tohle pokazili. To se musí nechat, protože přece jenom, tyjo, jako normálně bych to i možná prodal, že jo. Co se dá dělat, no. Jinak, kde jsem to skončil, jo, štít mám od 41 plus 5 akorát, taky prostě budu si teďka, nedávno jsem dodělal 61 a budu si teďka kovat štít od 61 atd. Ty vole, 8000 jsem uzal, ty pičo. Tak už se do mě neser, jo. OK. Nasrát, zmrde. Tak jo, fight, vole, nějaký tady. Co? Piče, jak mu beru, ne na ten sek, ty vole. A hned, ty vole, si hodil strach, už si to úplně změnilo, ne? Ne, já jsem ho myslel. Už tam cházel to zruško, ty vole, zmrdeček. Chcípni ty čuráčku. No jo. To by ti šlo, co ty kurvo. Jinak kovu teda ebenky jsem říkal, rupou jako svině. No jo, vole, zruško, že? A už ti to jde, co? Píče sráči. Drž piču. Nejlepší je na tom, že můžete prostě nadávat na tom klubalu. A máte úplně v piči. Tady vle nějaký skurvenec vám něco napíše a vy mu napíšete prostě drž piču, zmrde. A to je všechno. A tyhle teďka ten typek jako chce dostat asi to? On chce dostat, ježíš, on chce dostat ránu mečem, no jo, ty vole. A on... No jo, pičo, vole, s ruškou máš, ty vole, na kolikace. Celou dobu, teď jsem tu tak půl hodiny byl v klidu, jo, než jsem začal točit. A hned tu přijde nějaký skurvenec. I dokonce ten typek, on tu byl, ta 72, ale my jsme se jako nějak nemlátili, jo, prostě jsme se nějak obcházeli v pohodě. No nic, no, duj necháčko, jebat. Je to na piču, no, jako v tomhle to ten metin.
úplně mě to rušilo, tyjo, teďka. Chadva bude full, všechno bude full. Au, chadva, ty vole, docela. Jako neříkám, že úplně clear. To asi úplně ne. Ale tak jako, proč ne? Tak jo, nahodím si silné tělo, přivolám si mého peta. Tak, fajně. Teďka to tahám po malých skupinkách, jelikož už nemám pláště. Tak je to na piču. A moc mi to nejde to tahat jako na mountovi. Jinak teda říkám, kou ebenky, dal jsem už do toho zase nějaké tyhle peníze, ale prostě rupe to jako svině. Teďka si budu muset udělat štít od 60 denčky, ten bude taky rupar jako piča, nejsou furt dengy, ty vole. Je to hrozné. Helmu od 60, prostě teďka celkově budu se tak jakože vybavovat. Do teďka jsem měl úplně low věci, ale teďka aj se snažím sehnat třeba náhrdelník se zedbečkama, no a tak no. Jinak nevím, jestli jste si všimli teda v nějakých videích, že mi padl kan z páté truhly. Dvě jsem koupil v ISku a dvě jsem koupil normálně ve hře. Tak meč kouzelníka beru. Jinak teďka, jinak dropl jsem si aj nějaké expáky, mám ten 100% elík, ale bohužel nemám proto takové využití, jelikož SD2 je strašně plná, strašně, ale až úplně nechutně. Já vám upřímně nepřeju vám expit ve SD2. Je to tu, akorát o nervy. Protože přijdete třeba, teď je sobota, noc, a je to tu totálně plné, každá romka v podstatě, každé cháčko. Když už třeba jsem tam, nevím, fightil jsem se tam asi půl hodiny. Nakonec teda mi dali klid. Měl jsem to tam pro sebe a hned tam přišla skupinka ty vole 8 Turků. Skurvení Turci. Začali to tam sekat, že ho nahánět. Začali mě od tam a vyhánět a tak dále. Teď vole tam psali, že skurvený Němec a tak ne. Říkám, že nejsem Němec, že jsem Čech. A oni napsali skurvený Petr Čech a tak ne. Prostě jako, škoda slov. A když už třeba odešli, tak tam zase přišla nějaká 53. A teď já jsem se to tam začal nahánět. Ona začala chodit za mnou, ty vole, začala do toho sekat, když tomu brala na tu smrč, ty vole, 200 damage. A prostě nemohlo jí to skoro nic dávat. A furt jenom psala, že plus exp, plus ještě 13%, plus a tak. Prostě, nevím, ti Turci nerozumí vůbec anglicky. Když jim napíšete cokoliv anglicky, tak oni jsou z toho úplně v piči. A akorát jediné, co mi na to vždycky jako tak odepsala, tak bylo plus exp, ještě 15% třeba nebo něco takového. Takže jako maras jako svině. A ještě tu mám dvě místečka volné na bufce. Tak moment, jestli tam hodím aspoň ten meč. Jinak já už jsem úplně full prostě, totálně full. Tak, ještě tady ta další bufka není nějak volná? Počkej, já tu mám nějaké sračky, já to povyhazuju. Tu mám nějaký, náhrdelník s dvoma brosema, na hovno. Já to teďka moment jenom povyhazuju. Zbraně pod 50, tyhle vyhazuju automaticky, to ani neberu. Akorát zbytečné místo zabírá. Mám spěch plus 2, taky do piči. Co tu tak ještě máme? Tady něco nalíkaná, 45, do piči. Nějaké věci, co můžu, tak nahodím. Oh. Spirit Stone, Skrull, tak taky do piči. Jo, tu se ještě nějaké místečko udělá. Jo. Super, tak teďka si tu nahodím ještě teda různé zvony. Jinak teďka už tak tu poslední hodinku to vůbec nehypuju, tyjo, ten exp už to prostě vůbec nejde. Ne, já nemám místo na tolik, ne. Piče, kde jsem to dal? Jo, dobré, uf. Mám to tam. Je to tady fakt jako,
hodně, hodně náročné, no. Není vůbec místo. Já jsem právě proto jsem jakoby se snažil tak nějak více to hrotit, ten exp, abych prostě nebyl v tolika lidech ve SD2 a tak dále, ale prostě fakt ono stačí, chvilinku nehrajete, já většinou přes ty víkendy, jako tak ty pátky, soboty třeba nehraju a jenom přijdu a už tu je zase milion lidí a nedá se to, nedá se to. Všichni mě zase vždycky doženou. Jinak teda chodili jsme třeba i na metiny 85 už, jako upřímně docela jsme si je dávali ve dvojko, takže jsme tam dropli nějaké třeba, nevím. Hlavně ty expáky, jo. Na ty expáky jsme tam hlavně chodili, já jsem si dropl v podstatě 4 a ještě teďka asi v tomhle videu se tam možná podíváme, že bych to stopnul, že bych jenom tak jako ukázal chvilinku ten exp, protože stejně já už tady nic moc nevymyslím, jelikož všechno je plné, mně už došly pláště, já jsem měl 60 plášťů a já jsem si dával s těma jakoby půjčenýma věcma, což samozřejmě jsou prostě lepší, tyjo, když si najítemoval šupku, tyjo, je to haluzák neskutečný a tak. No, ale tak byl hodný, půjčil mi věci teda. Já s nima to dávám o hodně lépe. Třeba jenom ten štít, že jo, prostě dává to 115 obrany, což je jako hodně. Teďka s tím silným tělem mám 510, takže pohoda. Tak. Ale měl jsem jenom 60 plášťů a ty jsem vypiplal tak nějak za hodinu a půl. Takže teďka už si to můžu jenom takhle nějak nahánět a není to ono. Ze začátku jsem dával třeba, nevím, jak jsem to tak se na to díval, tak za 10 minut jsem dal, ne, počkat, za 3 minuty jsem dal 10%, jo, takhle. Což když si to tak spočítáte, tak to je prostě 100% za půl hodiny asi, ale bohužel není to reálné, jelikož tu není prostě to místo, no, tu se furt fajtí, furt se bojuje o místo a tak dále. Je to marazno. Jako čistě teoreticky, kdybych měl ty pláště, kdybych měl třeba 120 plášťů aspoň, já jsem měl jenom 60 nadropovaných, a kdybych měl 120 plášťů, měl bych volné třeba jedna nebo dvě, spíš tak dvě místnosti, kdybych měl volné, jako hlavní, tady tu hlavní, plus ještě tu vedlejší třeba, kdybych to měl úplně volné, tak jo, dokázal bych dát aj 6, možná 5 až 6 levelů za 3 hodinky. Což je hodně solidní, ale bohužel to není vůbec reálné, protože 20 minut fightíte, vůbec neexpíte, přepnete se na jiné cháčko, máte nervy, že ty vole, teďka zrovna lagy nějak, nevím proč. Ale máte prostě nervy, že tam je zase plno, tak čekáte, zase fightíte. Jo, je to také furt dokola, no. Hej, jak to, že mám teďka takové brutální lagy? 1 FP. Nevím totálně proč, ale najednou mi to skočilo na 1 FPS, takže OK. A chvilinku jsem počkal a už zase to naběhlo, takže pohodička. Ale upřímně musím zase říct, že docela dobře se tu vydělává. V podstatě za ty 3 hodinky tu mám v jengách takové 2 miliony. Plus ještě mám teda strašně moc zbraní a zvonů a tak. A to neberu samozřejmě všechno. A mám v podstatě 3 plné postavy, takže když bych to poprodával, tak si myslím, že takových ještě takové další 3 miliony by mi to ještě možná hodilo. Samozřejmě nebudu schopný odnést všechno asi, no. Bohužel. Ale že v podstatě teoreticky se tu dá asi za ty 3 hodinky vydělat takových 5 milionů, což je docela solidní. No, potom ještě nevím, jak to budu muset udělat, musím vyházet potom skoro všechno, abych si tu naskládal co nejvíce věcí. Hlavně ty zvony. A potom nevím, no, asi budu muset aj vylézt s buffkou z SDčka. Udělám ji třeba 30 nebo tak a uvidím, no. No, ametistové náušnice už nemůžu vzít, OK. Přímo teďka zvon, 2 bonusy. V klidu, no. Baví mě to zatím hodně. Když tak pořád nabíráme i do Estelionu, kdybyste chtěli zrovna teďka, je docela pozdě a pár nás tu je, celkově jako v cechu,
je nás 40, ale budu to muset trochu projet, kdo je aktivní, kdo není aktivní, možná trochu i projet, jestli chodíte, nechodíte na TeamSpeak, protože říkal jsem, že to je docela dost důležité. Samozřejmě chápu, někdy se někomu nechce na TeamSpeak, já osobně taky třeba, zrovna nemám náladu, radši si jdu pustit nějaké video nebo něco, třeba k expení, ale prostě nějaká aktivita tam trochu být musí. Zatím nás tam chodí, tyjo, tak 4-5 lidí, což je docela bída. Na to, že nás je tolik. Já jsem jako věděl, že prostě celkově ten globální server nebudete hrát hodně, protože prostě nejste na to stavění. budu upřímný takhle. Ale kdyby přesto i někdo chtěl ještě do cechu, tak v podstatě ještě nabíráme. Jinak můžu říct, že to je úplně brutální šerpa. Je tam sice jenom vrána zatím, že jo? Teda ne vrána, ta paroška. Ale jako luxus, no. Jinak, nevím, jestli jste viděli poslední stream, ale konečně mi padla ta stránka z deníku z toho brutálního velitele. Takže já jsem spokojený. Udělal jsem si nějaké ty questy, proto jsem tak rychle vystoupal nahoru. Já jsem třeba byl, nevím, 54 a... O, padne tam bonus? Ne? Ne. Nevádí, no. Prostě rychle, byl jsem 54 a měl jsem před sebou strašně moc questů, hlavně ty stránky toho deníku. To jsem všechno udělal a hodilo mi to možná... Ne, počkej, já jsem byl 58, mám pocit. A mě to hodilo na 60, no. Dva levely jsem prostě udělal díky těch questů. Takže jako úplně super. A potom ani nevím, já jsem... 60 jsem jako tak nějak... Měl. Měl jsem tam, nevím, možná 50% a párkrát jsem šel na ty metiny 85 a... Ještě chvilinku jsem se třeba plácal ve SD2 a... Nevím, nějak to šlo nahoru. Samo. Až teďka, jo. Z 61 na 62 jsem udělal úplně během třeba 40 minut, fakt jako rychle, ale potom, hej, už bylo všude plno a... asi nevím, asi špatný timing. Asi hodně špatný timing. A je to v podstatě už poslední ten 100% lektvar, takže potom už jsem v prdeli, no. Potom už to půjde hodně, hodně pomalu, navíc expak mi taky skončí za chvíli. Asi si už nebudu kupovat další, takže... Netěším se. Oh, tady to máme volné. Hej, jak já bych tak nejradši dal ten plášť, ale bohužel nemám. Protože jo, o ten roh si jako tady... O roh bych si tuhle místnost celou dal. Sice měl bych na krajíčku, ale dal bych to. Rumce je spíše, no konečně smrtko plus 8. Cig. Ale fakt je to tu samý kebab, respektive turek. Je to hrozné. A ti něci, ti jsou šílení, oni prostě mají Aury P už. Protože si koupili vlastně z ISK takové ty truhly, ve kterých jsou... Ježiš, teď nemám silné tělo. A i tak bych to měl ustat. No tak mají... oni si koupili vlastně v tom. V ISK takové ty truhly, které když otevřou, tak tam mají, myslím, že 10 soustředek, 20 exáčů a ještě tam mají 20 náhodných knih pro jakoby jejich zaměření, takže v podstatě třeba můžou mít šanci na 7 aur, že jo, a když si koupí těch knih nebo těch boxů třeba 10, tak mají v podstatě skoro jistou auru P. Je to prostě 10 000 DM, ale co to je pro ně, že jo? Pro nás je to strašně moc 10 000 DM, ale pro ně jako tak nic, že? Oni zrovna třeba, nevím jestli jako tak znáte toho Vajcika z Ofiku, nebo Vajčika, nevím. Já jsem viděl jako nějakých pár jeho videí, viděl jsem, že na tom je jako docela dobře, na to, že je prostě na českém jakoby Ofiku, ale co se tak vlastně jeden od nás z cechu bavil s těma Němcema, tak oni říkali, že jo, že jako uznávají, že mají jakoby tak navrh ohledně toho ISK, že prostě tam můžou dávat více. A že se dívali právě třeba na nějaké české mixtapy, že například zrovna na toho Vajcika.
a že prostě ten jeho damage, což všichni nad tím jako říkáme, wow, ty šílené, takže při ten jeho damage na tom německém ofiku je takový prostě průměrný, že to má takový průměrný hráč prostě ten jeho damage. A jako upřímně bych tomu i věřil, protože ti Němci jsou vždycky jinde, no a vždycky budou. Mají prostě o hodně navrch. Ale fakt prostě ti Němci jsou o hodně víc v pohodě než třeba ti Turci. Těm nerozumíte ani piču, oni vám nerozumí ani piču, protože neumí vůbec anglicky. Jsou to kokoti, většinou ještě hackují. Nevím, pičo, nemám je rád. Byl by docela, abych to nabonoval, no. Nevím. No. A to ještě asi možná chvilinku vydržím tady. A stopnu to. OK, takže už jsem dorazil do města. Já si teďka zruším názvy stánku. A teda vydělal jsem v podstatě 6 milionů. S asi 600 tisíci jsem šel do SD2 a plným inventářem Yengu. Potom, jak jsem prodal vlastně všechny jakoby ty itemy, které jsem tam dodopl, samozřejmě hodně jich jsem tam i nechal, ale nějaké takové ty cenější, když jsem poprodával, tak mi to hodilo takových třeba 4,5 milionů, takže celkový výdělek mám prostě 6 milionů 300 tisíc, plus ještě jsem tam dropnul vlastně tady ty dva pergáče, což tež hodí 1 200 tisíc, takže v podstatě jsem tam vydělal ve zde dvojce za 3 hodiny 7,5 milionů, což jako je docela dobré, docela jo. Na to, že jdu prostě expit, jdu mi hlavně ten exp, plus ještě vydělám 7,5 mega, to je, myslím, že hodně slušné. No a teďka teda ještě se podívám na nějaké stánky, vidíte, že to je strašně moc. No a půjdu teda ještě na chvilku na ty 85-ky. Tak jo, ještě si teda jdu vyzvednout medaily. Údajně by to měli resetovat a měla být jakoby po druhé si vyzvednout ta medaile. Takže uvidím, co je na tom vůbec pravdy. Aha. Jo, dík za medaily, ty vole. Tak teďka to ale absolutně nechápu, jelikož... Tyve, proč by kecali? Vždy mě teďka, nedávno, před pár hodinama říkali, že jo, hej, měl by si dostat normálně novou medaily. Ale medaile jako nikde. Takže nevím, no, tak se aspoň pootvírám tady ty sračky, vyhodím to všechno na zem, že jo, protože k čemu. A nic, no, tak teda budu to sekat bez medaile, to je docela dojeb, to jsem nečekal. OK, tak teďka spadl server a už tu zapínají ty stánky, jsem H1 samozřejmě a úplně během prostě chvilinky tu naházeli, tyjo, tady tohle všechno. Fakt ani nedokážu, vidíte, ty stánky prostě jedou, bomby. Ani si nedokážu představit, jak rychle to dávají, ale ty vole, tady nějaké inventory expansion. Tak to pokoupíme. Aha. Je dobré. Uf. Jasně, otevři mi to, brácho, díky. Pokoupím ještě dva, že? No a týpek už ty vole nemá. Vidíte? Ani je skoro nemusíte využívat. Pohoda. Dobré, no, už mi to teda jako trochu... už mi to trochu šlo dolů. Ty jengy, protože jsem zase koval jsem zase ebenky, porupalo mi to strašně. Ale to až uvidíte všechno v mixtape. Já jsem teda, upřímně takhle, já jsem nějak neměl v plánu točit mixtape, ale díval jsem se, že docela dost jakoby těch Němců točí ty mixtapy tady z toho globálu, tak jsem si řekl, hele, vlastně proč ne, proč nenatočit jeho mixtape, že jo? A asi tak, no, to by mohlo být tak všechno, takže za chvíli se teda uvidíme u toho metinu ještě v rychlosti. OK, už jsem v lese. Teďka jakože úplně nechci chcípnout ještě. Prosím. Zrovna teďka vylezla taková jako skupinka, která mě úplně nepolechtala. Ale já jsem čufá, teda zvládnu všechno. Takže v pohodě, uvidíte za chvíli, co to tak padá. A jako
dropuje se tu docela dobře, ale hlavně jsem tu kvůli těch expáků, což je asi jasné. Tak pojď, no tak pojď. No dobře, no. Tak vidíte, tak tady ten match wheelie, ten si prodá tak za 60k. Píče průnik, ten asi nechci. Kniha zapomnění, trapas. Jo, to se dá prodat, jo, tak to jsem měl teďka docela jakože halus, ale celkově ten meten byl hodně slabý, ten byl hodně slabý. Takže asi tyhle budu muset změnit cháčko a podívat se po nějakém dalším. Ale jako může se stát, že nějaký meten bude hodně dobrý, že jo? A že třeba může padnout nějaký shooter plus 4 a třeba ještě spadnou, nevím, 2-3 zbraně, že jo? Kdyby spadly plus trojkové od 65, tak to mám hned 300 tisíc, že jo? Kdyby ještě třeba pergáč, jo? Ale to už bych chtěl moc. To už bych chtěl moc, no. To já ale jsem nasraný, jak mi teďka zase všechno podopalo, vidíte. Ještě před chvilinkou jsem měl prostě 6 milionů 900 a hele, kolik mám teďka? Mám, jo, dobře, rozšířil jsem si inventář asi o 2 té stránky, nejsem si teďka úplně jistý, asi o 2, ale to je tak všechno jinak, prostě jsem koval štít, rupl, koval jsem ebenky, taky ruply, prostě všechno rupe, no, bohužel, no, jak se s tím musím vypořádat. A už tady se kaj, tyjo, no. 57, jo. Ale jo, jde mu to. No nic, no, tak já budu muset ještě asi H6, a když tak to asi ukončím tohle. Ať to nemáme na 1000 let. No, tak jo, H6. Omrknu to v rychlosti, možná to ani nebude, tyjo, bo... A, jep, dobré. Tak ještě jeden metin si dám v rychlosti, takže když už tu jsem. A pak asi pofičím spádnou. Tak jo, už vylezla poslední skupinka, dosekám ji a pohoda. Doufám, že to bude aspoň nějaký fajný profit, tyjo, z toho metinu. Nějaký fajný výdělek, tyjo, takový 300-400k. Potěšilo by mě to, ale škoda, že nemám tu medaili, no. Jako upřímně jsem fakt myslel, že ji budu mít, takže bych to sekal o hodně rychleji. Ale jako vidíte, že takých 1300-1400 beru tomu. A jo, to mám díky té půjčené šerpě, jinak tomu beru takových 1200, no. A, tak, to jsou pláště? Myslím, že jo. Ne, to je ten plášť uprchlíku, aha. Ale DGAčko, to je super, jo, magnetka, to je taky dobré. Luk od 65, to je taky 100k. Zvon od 65, taky 100k. No, jako takhle. Jako to DGAčko, to nebudu prodávat, že ve stánku, to prodám u shopa, takže bych mohl mít starý z toho metinu, asi 100, 200, 300... Hele, asi 400 tisíc mám z toho metinu, takže jako asi v pohodě, no. Takže jenom tak jsem vám chtěl ukázat, jak jsem, tyjo, jak expím ve SD2, že to tam nejde, že tam je všude plno a všude Turci a tak dále. Tak nějak jsem třeba vám ukázal ten výdělek, kolik jde udělat za třeba ty 3 hodiny ve SD2. Samozřejmě se zlodějkama, jinak já už mám aj třeba droplé normální zlodíky, ať si potom už nemusím kupovat, když ho vidím samozřejmě. No a jinak teďka jsem tak trochu začal více streamovat, tak někdy to třeba sledujte, hoďte odběr nebo tak. A uvažuju, že budu streamovat i na Twitchi spíš. Takže to je asi tak všechno, co bych chtěl říct. Mějte se pěkně a já se s vámi loučím. Čau.